Ahoj, takže vítejte na mém novém kanálu, kde se budeme zabývat většinou opravou drobné elektroniky, jako jsou takovýhle malý spínavý zdroje. Budeme si zkoušet navrhnout i nějaký prototypy. Teď jsem třeba zřešil zdroj symetrického napětí pro test operačních zesilovačů. A v prvním videu se podíváme tady na ten zdroj. Je to čínský spínaný zdroj z kamerového systému, model 12V2A, takže 12V 2A. Ten zdroj přestal úplně chodit, takže si ho rozebereme a podíváme se, v čem by mohl být problém. Já si vás stopnu, rozeberu to a podíváme se, co s tím budeme dělat dál. Jinak se omlouvám za šílenou kvalitu, točím to z ruky teďka narychlo, protože mi přišel ten zdroj na opravu. Mám tady sice stativ, ale nemám do toho, jak chytit ten mobil, takže do budoucna se pokusím to nějak vyřešit. Takže zdroj jsme si rozebrali. Je to zaplať pánbu ještě jeden z těch rozumnějších zdrojů, kde vlastně, když dáte dolů tady tu samolepu, tak se tady schovává šroubek, který stačí odšroubovat šroubováčkem opatrně bez páře, ho vlastně otevřít a je do toho vcelku rozumný přístup, nevypadá to jako když to na skládce rozkousali psi. Takže to určitě chválím, to je určitě super. Samotný spínaný zdroj máme rozebraný, ten smrad bych vám přál cehtit. Ale je to vcelku typická závada tady u těch zdrojů od těch kamer, není to teda první, který rozebírám, odešel, na první pohled je odešlej tady ten filtrační kondenzátor vlastně hnedka za grécem. Takže vyndáme si ho ven a zkusíme si ho změřit na testru schválně, co nám to ukáže. Takže jsem tady narychle takhle zbastlil ještě nějaký takovýhle stojánek, abyste mu viděli aspoň trošku pod ruku. A do příště to snad bude lepší, no. Když to je taky to dočasné řešení na furt. Tak jo, tak uvidíme, co z toho vznikne. Tak, pokusíme se vyndat si ten kondík. Na jakou stranu se nechá ohnout. Jako určitě by to bylo lepší to odsát, jo. V konce tady i mám tu odsávačku. Ale... já to prostě dělám takhle. Tak. Kondík je venku. Je hnusný a smrdí. Takže se podíváme, co na něm naměříme. Zkratneme si vývody, když pochybuju, že by na něm něco bylo, ale jeden nikdy neví. Tak, se podívám, jestli něco vidíte. A měříme. Čtyři tisíce piko, takže 4 mikro. Což je dost málo na to, že by měl mít 22 mikro na 400 V. Já tady tyhle ty kondíky mám. Jenže. Na témečku samozřejmě měli jenom, říkal jsem si, že to je jako detail, jo, ale on to zase tak úplně detail není. A oni se tam samozřejmě nevejdou, že jo, do toho krytu. Tak jsem to zkoušel tady na jiným. Jsem to zkoušel tady na jiném, který teda běží v pohodě, ale to je zrovna ten případ, kdy je to buď to zalepený, anebo je to něčím svařený, jo. Neskoumal jsem, jestli je to lepený nebo vyloženě vařený, ale ono to pak nejde zavřít. Takže tady ten právě čeká na to, až mi přijdou tady ty malý kondíky,
byť se teda budou nějaký čínský šmudlové, ale není jiný, nedá se nic dělat, není jiný, dobrý. Takže zkusíme si tady změřit ještě nějaký další součástky, co by s nás mohly zajímat. Takže já si vemu nějaký rozumný šňůry. Jsem si říkal, jak je dobrý nápad navěsit si to všechno najednou a on to zase tak jako skvělý nápad úplně jako není. Až to šňůry má to kilometr. Dobrý, šňůry by byly. Nyní se si dáme zatím na stranu. Jo, jinak to, co tady na pozadí hučí, tak je topení, který uznávám, že by bylo asi lepší vypnout na to natáčení, ale pak by tady nahučelo topení, ale cvakaly moje zuby, takže spíš ho nechám zaplnit. Jinak miluju tyhle ty špičatý hroty. Je to teda jenom na nějakou slabošinu. Na nějakých 230 bych s tím úplně jako nešmatlal. Já se podívám, jestli na tom měřáku něco takhle uvidíte. Jo, nic, výborně. Tak, takhle. Takhle to vypadá. Mám tam klasický pípák, diodovej test. Jinak ty hroty jsou jako strašný, jo. Ale pípaj, takže to nám asi bohatě stačí. Takže zkusíme si oměřit tady ten grec, jestli se tady něco nepovojtilo. To vypadá, že máme přerušenou diodu. Jo, tady ty tři jsou dobrý. Minimálně se tak tvářej. Nějaká zabordelená. No, když to tam zapíchnu, tak jede. Tady prd. Tady dobrý, OK. Tak. Zkusíme ještě tuhle, když už jsme v tom. Taky dobrý. No, já jako vím, že to není úplně ideální jako měřit to v obvodu. Ale tak nějak to jako člověk pozná, že jo, jestli se něco. Tady nabíjíme nějaký koník. Tady nic. Dobrá. Proměříme si tady ty dva velký odpory. Nejsou přerušený. Tam se zase nic nevidíte, že? Zebinic. Zebinic, jo, ten je jenom veliký, 100 kilo. Já samozřejmě se nevyznám v tom čárkování, jo. Takže si to budeme muset dohledat, jestli těch 100 kilo má být opravdu 100 kilo. Na to se pak můžeme mrknout.
asi tak zhruba miliardu dalších kojíků. Akorát zkusím, jestli není. Takže je OK. Tenhle ten taky. Papara papa. No nicméně vypadá to, že průser je jenom v tom jednom kontíku. Což je v celku typický. Ale zmátlo mě, protože ty kontíky, většinou když ten kontík vyletí, tak ten zdroj začne pulzovat, ale neumře úplně. Jo. Tady se ještě měříme tu pojistku, že je dobrá. Ta je taky v OK. Tady tu velkou diodu. Tam pořádně. To je taky fotka. Dobrá, teda na výstupu zkrat mě je. Dobrá, my si ještě pro jistotu sundáme tady ty tři elity a poměříme si je taky. Ať víme, jestli jsou nebo nejsou dobrý, a když už se v tom hrabem, ať to když tak vyměníme všechno na jedno. Jelikož nejlepší, co můžeš udělat, když si nic nepamatuješ, je si to otečkovat. Nebude stačit udělat jenom tenhle. Tam se to do mě třeba sem. Tak, dobrý je to. Jenom abych věděl, že tady ten má být tady a ne tady. No, protože já si pamatuju prd. Tak zkusíme ho vyndat. Druhý, tady to už mohu ještě vyndáme. Takže vyndáme si tester, já se podívám, jestli něco vidíte. No, pusím něco, jo. Vyskrátnuju vývody. Šupneme ho tam, ještě pro jistotu jsem koukal přes telefon a... Kolik máme? 940 mikro, SR 025. 940 mikro, má mít 1000 mikro. S tím se asi umíme spokojit. mikro, půl ohmu, 470 mikro, no žádná hitparáda. Bez
Vezmeme ho ještě jednou, jestli se to nerozmyslí. Mikro. Das ist Fenik, to je malo. Podívám se, jestli tam nemám něco trošku lepšího. Mikro. A ten má mít 22 mikro, takže dobrý. Takže tady ten máme na 16 V 470 mikro. 16 V a jdeme hledat. 470 mikro. 470 mikro. 16 V, krásná práce. Poměříme si ho. To je důležitý u těch testrů vždycky zkratovat nožičky. Ideálně přes odpor, ale kde nic není, pomůže pinzeta. Aha. Jo, jasný, protože to mám mezi jedničkama. Tak a jdeme. Pětset mikro. Tak vidíš. Takže tady pána. Já se o to nechám, protože na sobě má samozřejmě tu tečku. Kdybych váhal, tak vím kam s ním. Tak jo. Tohle to si schovkáme. Tester si dáme bokem. Tak a jdeme. Vyčistíme si tu desku, zapájíme si zpátky ty kondíky. A. Zkusíme to strčit do zásuvky. No, mě to zabije, nebo to bude fungovat, jo. Takže si vezmeme. Nevím, kam až vidíte, já vás takhle, tak pěkně, tak super, takhle to bude lepší, pink, nějakou kalafunu, tady si vezmu pásek a trošku to tu vyčistíme. Samozřejmě, že by se mi jako hodil nějaký držák, že jo, ale... Nemám. Kam jdeš? Pojď sem, kam jdeš? Skoro. To by šlo. Proč jsem se rozhodl natočit video, zkusit to. Ale sleduju
hodně kanálů. Nebo hodně zase ne, ale hodně dobrý lidi ve svém oboru. Killerozem počínaje přes Tomáše, že jo, Manufaktura Toko, kdo nezná, vřele doporučuju. Jak Killeroze, ten opravuje svářičky a ten opravdu, ale opravdu ví, co dělá. Manufaktura Toko, to je Tomáš a jeho dílna se šéfem. Ty jsou naprosto ultimátní skupina lidí i s Leninem. Ty jsou opravdu boží. Tak, super. Potom Pulse Electronic. Ten je... Ono ho to asi neživí, já bych řekl pravdu, absolutně jako netuším, co dělá. Ani nevím, jestli to někde zmiňoval nebo nezmiňoval, ale to je rozhodně kanál, na který se stojí podívat. Super. Potom TO220, jo. No. Fofofo, teď si ho nespomenu. Ale všechny tyhle ty kanály jsou super. A začalo mě lákat, jako že bych si něco natočil, nějaký vlastní bastl. Samozřejmě, že má jinou roztečnou žiček, jo? No, co nedělá, život je boj. Takže tady byla ta 470. Ale jo, i to tam držícím by se hodil. Papara, papa. Fara, papa. Vidláká, že jo. Ten teda elektro vyloženě nedělá, ale má zase super nápady a je takový svůj a já ho beru jako takovýho praotce youtubera. No tak tohle všechno, když jsem sledoval, tak jsem si řekl, že bych mohl taky zkusit něco natočit. Ani ne, tak vlastně, já vlastně ani nevím proč, jo, úplně upřímně, vůbec jako... Že bych na to měl čas, ne, nemám. Že bych na tom chtěl vydělat. Dobrý zas. Tak to je asi blbost, že jo. Ale... Ne, nějak mi to lákalo to zkusit, tak jsem si tady prostě... Teď když tady mám ten zdroj zase po dlouhé době něco, tak jsem říkal, že to prostě pajcnu na internet a buď to mě všichni vyfakujou s tím, že jsem na palici, ať to smažu. No a nebo se to třeba bude někomu líbit, nebo to někomu v něčem jako pomůže, i když jako upřímně já a moje elektrotechnické znalosti jako nevím úplně, jestli jsem já ten správný člověk, co by měl někoho něco učit, ale třeba si z toho někdo něco odnese. Dobré. Super, teď toho prdělu. Nožičky máme čistý. Hele, základ, jo. Tady je označený mínus, já se podívám, jestli něco vidíte. Tady je označený mínus na tom kondíku. Vždycky je to k nějaký nožičce. Já budu muset asi vymyslet i trošku nějaký světlo. Vždycky je tady označený mínus u jedné nožičky. Ano, to mínus na většině desek patří tady na to šrafovaný.
šrafovaný mínus. Když to dáte u toho elitu v obráceně, tak vám to udělá badabum. Je tam. Tak vám to udělá badabum. No to teda neudělá hned. Ale udělá. Tak, já si tady ustřihnu ty nožičky, bo mi tu překážej. Se mnou podívám, jo, vidíte. Něco vidíte. Ale jako říkám, no, tohle je moje první video, takže pokud to bude strašný, což pravděpodobně bude, No, tak co neděláš, život je boj. Hele, já tam teďka dám ten velký kondík, i když si myslím, že to nezavřu. 22 mikro na 400. 22 mikro na 400. I když to nezavřu, ale ať si to spolu zkusíme oživit. Jo, já ho pak samozřejmě vypájím a dám tam jiný. No to vůči tomu trafu. Jo, jako no, nesedí, ale jako možná by se to tam mohlo vejít, jo. Ale to jsem si myslel u toho druhého taky. Takže si ho chytnem. Se ustřípat nožičky, jo. Necháme maličko delší, aby byl už tak použitelný do jiných aplikací. Na tom jednom kondíku asi neschudnu. No, ale ani nevydělám, že jo. Tak jo, ale ten kryt je i takovej celkem jako vlhkej zevnitř, což já nevím proč, když byl normálně v interiéru, ale byl v prádelně, takže je dost možný, že se tam něco nasráželo. No, když je něco takhle blbě vlhký, nejlepší je to vyfoukat to stlačeným vzduchem. Což bych mohl jít udělat tady vedle samozřejmě, ale vy byste nic neviděli. No tako, mohl bych si vás vzít asi sebou, ale asi víte, jak vypadá foukání s tlačeným vzduchem. Ale co jsem... Nemám to nějak jako ověřený, ale údajně izopropyl alkohol odpuzuje vodu. Že když to takhle ostříkáš izopropylem alkoholem, tak by to teoreticky mělo vypudit i tu vodu. Jako kam jí to vypudí. A jestli je to pravda. Nebo co se s tím stalo, já netuším. Jo. Ale... Trocha toho IPAčka nic nestojí a když je ta možnost, ještě to vyčistím. To není takhle oblitý. To normálně izopropyl alkoholem. Někde z oby ukážu vám lahvičku.
Protože jeden obraz je lepší než tisíc slov. Izopropanol, izopropyl alkohol, IPA, všechno je to samé. Je to jenom jiný označení pro izopropyl alkohol. Teda jako, já nejsem chemik, jo, ale bylo mi to takhle vysvětleno, i jsem to takhle xkrát viděl, že tam občas bylo izopropyl alkohol, občas tam bylo jenom IPA, tady na tom je zase izopropanol, jo. Údajně by to mělo být to samé, takže. Jak jsem koupil, tak prodávám. Dubky. To nemám rád na to. No, možná bylo ideální to jako zalakovat, no, když tam byla ta vlhkost, ale to teď asi úplně jako nebudu řešit. Ale ne. Teď budu rád, jako když to, když se mi to vůbec povede zavřít. Jo. Já bych jenom rád řekl, že samozřejmě pokud se takhle budete vrtat v nějakým zdroji, jenom protože jste to viděli nějakýho Murphyho, jak se v tom hrabe a ono vám to naseká, tak nechoďte pak žalovat Murphyho, prosím. Jo, hele, stejně to asi nedokážu to zavřít, jo, skrz ten kondík. Nicméně v rámci nějaký bezpečnosti, když už se tady s kým jako vytahuju na internet, tak tam ten kryt chytím aspoň izolepou, ať to neskoušíme rozkrytovaný, protože bych nerad, aby to pak někoho třeba nakopalo, protože to Murphy dělal rozkrytovaný, že jo. Jo. A tak. Takže dopředu říkám, když budete něco strkat do zásuvky, ujistěte se, že je to v pořádku, že je to bezpečný, že je to zakrytovaný. Teď to znáte, ne? Tak. Já si vás vemu na ruku. Ona to teď již možná řekne, tak teď to máte v online, jo. Hele. Strčím to tam a dáme si to změřit. Já si vás takhle zase položím do stojanu, ono mě to zaostří. Tak, dáme si sem měřák, ať něco vidíte. Vidíte? Vidíte parádně. Takže, tady někde vede ta šňůra. Jsou mi tady hroutí baterky teď. A máme tam krásných 12 celých drobný. Jo, ono to hapruje, až ty hroty stojí za něco jenom na těch špičkách. Ale předtím byl ten zdroj úplně mrtvej. A to mi teda musíte věřit, jo. To vám teď jako nějak už neukážu. Samozřejmě ten zdroj ještě ho připojím na nějakou zátěž, abych věděl, že běhá i v zátěži, ale čekám, až mi ta zátěž dorazí. Takže zatím ji nemám, zatím to bohužel můžu ozkoušet jenom tím, že na to něco připojím. To budu muset ještě vymyslet, co na to připojím. Měl bych tady někde mít nějaký dýrko, tak to na to šupnu. No, takže to by teoreticky bylo všechno, pokud tomu máte nějaké připomínky, dejte mi vědět. Určitě si to rád přečtu. Jestli se podle toho zařídím, to je zase další věc. Ale díky, že jste koukali. Čus.